večer, já jsem Jina a dneska jsem tu se spolupráci s Dorotem, kde vytvoříme legendární Mina Dodo. Ptala jsem se vás na Instagramu, co by v něm mělo být a většinou to bylo Reese's, a nebo ať je růžový. Nic víc tam nebylo, já jsem si říkala teda, že udělám něco s Reese's, takže... But if you close your eyes... Mléčnou čokoládu a je jenom trošku politej bílou a má tady v sobě Reese's a nahoře jsou lentilky, rozdrcený. A tenhle ten to byla jenom sranda, že jsme se sem dali bočko. Ale nakonec jsme usoudili, že to možná bude trošku lepší z bílý čokolády. Ale na první pokus si myslím, že to hodí. Tak, teďka vezmeme mléčnou čokoládu, ale chce to tím to, protože nevím, jak jsi to dělala taky. Teďka vezmeme Reese's. A nakonec posypeme lentilkama. Tak jo, já si myslím, že by to šlo. A ten svůj donut tam je. Donutem by pro vás připravil i soutěž. Tady máte poukaz na 8 donutů dle vašeho výběru, které si můžete vybrat. A soutěž by probíhá na mém Instagramu Mina is best, takže se všichni podívejte na můj Instagram. A přibližně do 14 dnů tady bude křest tohle z toho Mina Donutu, takže jste zváni, je to na sajtu Tový 31, přesný datum a kdykoliv to bude prostě, se dozvíte na mém Instagramu Mina is best, takže mě tam sledujte a to bude z tohohle videa asi vše, mějte se krásně a ta.